Den ještě jednou teda, všechny bych vás chtěla přivítat na dnešní ochutnávce vín z vinařství Christ a hlavně o přednáška o hrobce pod kostelem svatého Petra a Pavla v Horšovském Týně. Přednášet bude tady Luděk Tomajer a dozvíme se mnoho zajímavého. Já bych nejdřív chtěla, nalili jsme si víno a chtěla bych představit, je to víno z vinařství Christ. Vinařství Christ je v Miloticích u Kyjova, se vám to něco říká. Prodává se pod značkou Milocké víno, majitelem je Tomáš Christ. Mě hrozně chutná, proto jsem ho dovezla na Chocko. Milotice, tak to je taková hezká vesnička u Kyjova. Mají tam píšícího kastelána, možná, že vám něco říká poslední aristokratka, napsal knížku. Je možnost vlastně v tom zámku v Miloticích si můžete půjčit i kostým, projít se jako princezna po zámeckých zahradách a ochutnávat jejich vínko. Je to prostě malebný. Milotice jsou krásný městečko, takový vesnice městečko. Ještě nad Miloticema je velký kopec, jmenuje se Šidleny a ten je prošpekován 252 sklepy. Takže tam krásný výlety. Už se soustředili i na turismus, takže už tam udělali nějaký hotýlek v těch Šidlenech, aby lidi nemuseli chodit jako daleko. A máte všechno při jednom. Můžete tam spát, můžete tam jíst, můžete tam pít. Je to takový turismus, tam takový vinej. První víno, co jsem vám nalila, tak je Tramín červený. Je to odrůdové víno, úplně taková ta základní řada. Tomáš Christ tak má vína přívlastková, má vína odrůdová, potom má edici Jezus, to je úplně to nejlepší, co může být, kde teda vína se dostávají do 1000 nejlepších vín světa, do knížky 1000 nejlepších vín světa. Potom má Christovy poklady, to jsou jejich takový speciály. Každá láhev tak má svoje číslo a jsou to opravdu jenom limitované edice těch vín. Víno hospodaří zhruba na 40 hektarech vinic. A jsem vlastně v západních Čechách, tak tady jsem já v Domažlicích, Holíšov, Stot a potom až dál Plzeň, tak tady nikdo to jejich víno neprodává. Víno nekoupíte normálně v Kauflandu nebo v Lidlu. Tohle jsou speciálně dělaná vína, které jsou dělané jako na vůni, na chuť a spíš do vinoték. Takže ochutnejte. Víno je suché, odrůdové a co z něj cítíte? Vždycky říkám med a rozinky. Šípková růže, med a rozinky. Takže si ochutnejte a já poprosím Luďka, aby začal jeho přednášku. Děkuju. Dobrý večer, vážení přátelé. Šárka mě požádala, abych vás dnešní večer trošku zdržoval od té degustace a pověděl vám o tom, co se stalo na jaře u nás v Horšovském Týně, kde probíhal ve třech etapách průzkum hrobky ve farním kostele svatého Petra a Pavla. Ten průzkum se týkal jednak obsahu té hrobky a byl především zaměřen na ostatky významného šlechtice, který je spojen s Horšovským Týnem, a to byl Jan Mladší z Lobkovic. Jak se dostali Lobkovicové do Horšovského Týna? Lobkovicové byli poměrně mladý šlechtický rod, neměli tak dlouhou tradici jako třeba Rožmberkové nebo Šternberkové nebo Švamberkové. Počátky vlastně jejich rodu spadají do konce 14. století, kdy se jeden z příslušníků, Matěj Chudý z Lobkovic, stal písařem u krále Václava IV. Patřil mezi takové milce nebo oblíbence Václava IV. A ten ho tedy povznesl
A tady tedy začíná potom historie toho lobkovického rodu. On se potom rozvětvil do několika větví, bílínské větve, tachovské větve, perutské větve, asištenské větve. A v 16. století jeho příslušníci spojili svůj osud se službou u krále a císaře Ferdinanda I. Habsburského. A jedním z nich byl právě Jan mladší z Lobkovic. Narodil se 8. listopadu roku 1510 a už jako mladý tedy vstoupil do služeb krále Ferdinanda Habsburského. Postupně postupoval od nižších dvorských úřadů až k tomu nejvyššímu a zároveň tedy se snažil rozšiřovat i svůj majetek. V roce 1539 se stal vlastníkem panství a hradu v Horšovském Týně. Byl totiž švagrem posledního majitele panství z rodu Ronšperků, Wolfa Dobrohosta Ronšperka, který si vzal jeho sestru. No a protože ten Wolf Dobrohost se nesnášel se svými příbuznými a nechtěl jim, on byl bezdětný a nechtěl jim tedy to panství odevzdat, tak se do věci vložil právě Jan mladší z Lobkovic. A díky tomu, že králi půjčoval značné finanční částky, tak získal od krále tedy možnost tohleto panství zakoupit. A stal se tedy v roce 1539 majitelem Horšovského Týna. Postupně své panství rozšiřoval, jednak v okolí Horšovského Týna, koupil například panství Čečovice, ale dostal se i ke korunnímu statku Tachov a tak se ve 40. letech stal jedním z nejbohatších feudálů v českých zemích. To dominium Lobkoviců v té době bylo pravděpodobně asi 10. největší dominium v Čechách a vůbec jako největší panství v Plzeňském kraji. No a tak, jak rozšiřoval tedy svůj majetek, tak také postupoval ve dvorských úřadech. Kristýno, já bych vás poprosil, abychom se podívali na jeho portrét. Tady je nástěnná freska z poutního kostela svaté Anny na Vršičku, kde máme tedy Jana z Lobkovic pravděpodobně někdy ve 40. letech 16. století. Stal se nejprve hejtmanem německých lén, které patřily k české koruně. To byly statky především v Horní Falci, těsně za hranicí, už jich nebylo moc v té době. No a později se stal i nejvyšším komorníkem a svůj vzestup mocenský potom završil v roce 1554, kdy se stal nejvyšším purkrabím pražským. Tudíž byl vlastně po králi druhou nejvyšší osobou v zemi. Předsedal zemskému sněmu a zemskému soudu. A v téhleté funkci vlastně vydržel až do své smrti v roce 1570. Proč Jan mladší z Lobkovic, i když byl už v té době hodně starý, poněvadž stejného jména byl i další Jan z Lobkovic, ale z jiné lobkovické větve, a ten vlastně před Janem mladším z Lobkovic zastával tenhle ten úřad nejvyššího půlkrabí. A když zemřel v roce 1554, převzal to tedy po něm Jan mladší z Lobkovic a stal se Janem starším z Lobkovic.
Takže tolik na úvod k osobě, o které se ještě budeme bavit. Postihlo město ničivý požár, kde vlastně shořelo celé město do základů a současně s tím i Horšovsko-Týnský hrad. Jan Zlobkovic se tedy rozhodl, že přestaví hrad a začal hrad přestavovat na pohodlný renesanční zámek. Vybral si k tomu italského stavitele Agostina Galliho. A tento Agostino Galli, jinak se mu také říkal Agostino Vlach, současně s Horšovským Týnem stavěl pro Jana Zlobkovic i jeho palác na Hradčanském náměstí v Praze. Ten palác se nyní jmenuje Schwarzenberský a je v něm umístěna jedna ze sbírek Národní galerie. V Horšovském Týně postavil Jan mladší Zlobkovic východní křídlo zámku, kde se nachází erbovní sál. Máme ho tady na obrázku. A v průčelí toho erbovního sálu, zde v těchto místech, potom byl zachycen i majitel zámku Jan mladší Zlobkovic, jak psal Jirásek, an sedí, nebo předsedá zemskému soudu a kolem něho tedy sedí ti nejvýznamnější šlechtici v zemi, ti nejvýznamnější úředníci a jsou tam vyobrazeny všechny jejich znaky, proto erbovní sál. A teď bych vám řekl pár slov o jeho osobním životě. Jan Zlobkovic byl třikrát ženat. První manželka se jmenovala Anna z Biberštajna. Darovala mu 11 dětí, z nichž 4 se dožili dospělého věku. A to prvorozený syn Krištof a potom 3 dcery, Anna, Hedvika a Marie. V roce 1554 bohužel Anna z Biberštajna zemřela a Jan Zlobkovic hledal novou manželku. A tehdy se ochotně nabídl mladý Vilém z Rožmberka. Ještě kousek. A ten měl 2 mladší dcery, Bohunku a Evu. Tady máme na obrázku Bohunku, která byla o rok mladší než Vilém z Rožmberka. Tomu bylo tenkrát 20 let, jí bylo 19. A Vilém z Rožmberka tedy nabídl svoji sestru jako nevěstu pro Jana Zlobkovic. Tenkrát všechny sňatky vlastně byly sňatky politickými. I tento byl vlastně politický, protože Vilém jako mladý potřeboval uvést do té nejvyšší stavovské společnosti a potřeboval nějakého přímluvce, který by pro něj obstaral dvorský úřad. A takovým přímluvcem mohl být o 25 let starší Jan Zlobkovic. Svatba se konala v Českém Krumlově v lednu v roce 1556 a je o ní docela podrobný zápis v kronice Václava Březana. Účastnilo se jí přes 300 nejvýznamnějších šlechticů z celého království. Kompletní rožmberský rod a jejich příbuzní páni z Hradce a kompletní tedy Lobkovický rod byl pozván také samotný panovník, ten se
samozřejmě nezúčastnil, ale poslal svého delegáta, svého zástupce a tím byl nejbohatší a nejmocnější šlechtic v zemi pán Vratislav z Perštejna. Hodovalo se 3 dny a museli si i tak bohatí šlechtici, jako byli Rožmberkové, vypůjčit v sousedních městech stoly a jídelní náčiní, aby tedy byli schopni tuhletu svatbu obstarat. A poněvadž jim to nestačilo, tak po 3. den po svatbě se většina přítomných odebrala na Horšovský Týn, kde pořádal svatbu zase Jan Zlobkovic, který vdával svoji druhou dceru Hedviku za Zbyňka Berku z Dubé, také ze starobylého českého rodu. Takže tam se pokračovalo. Pardon, ale já jsem říkala, tak není to úplně kousek od sebe. My se jak dlouho jako přejížděli? Přejížděli. Oni přejížděli bez problémů. Oni byli vlastně z toho Krumlova v Horšovském Týně za 2 dny. Chvíle. A oni se poměrně často navštěvovali. To je zajímavé, že třeba matka toho Viléma z Rožmberka, Anna z Rogendorfu, jezdila za svojí dcerou do Horšovského Týna poměrně často. A ta Bohunka se opravdu starala o osiřelé děti. Byla mu dobrou manželkou. To manželství bylo velmi šťastné, ale bohužel trvalo příliš krátce. Bohunka se v listopadu v roce 1557 při návštěvě Českého Krumlova, tam jela za matkou, nakazila morem. A zemřela. Nevíme, jestli to bylo, některé prameny uvádějí přímo v Českém Krumlově, že si tam, že tam tedy zemřela, jiné prameny říkají, že si tam pro ně ještě Jan Zlobkovic dojel a jako nemocnou ji odvezl do Horšovského Týna a tady skonala. Pohřbená je v Horšovském Týně, ale nevíme kde, v kterém kostelu to bylo. Některé prameny uvádějí, že to byl poutní kostel svaté Anny, kde byla pochována i ta první manželka Anna z Výbrštejna. Některé prameny uvádějí, že to bylo v kostele svatého Apolináře na Velkém Předměstí, ale tenhle ten kostel neměl Jan Zlobkovic příliš v oblibě a farní kostel svatého Petra a Pavla v té době ještě po požáru nebyl dostavěn. Takže ten hrob se bohužel dosud nepodařilo objevit. Přestože to manželství trvalo krátce, tak politické svazky mezi Vilémem z Rožmberka a Janem Zlobkovic pokračovaly i nadále a přerostly opravdové přátelství. Oni si velice často psali a vlastně Vilém z Rožmberka se po smrti Jana Zlobkovic stal jeho nástupcem a převzal ten úřad nejvyššího burkrabí království českého. To, že měl Jan Zlobkovic Bohunku opravdu rád, o tom asi svědčí i to, že trvalo dalších 5 let, než se znovu oženil. Jeho 3. manželkou byla Alžběta z Rogendorfu, tedy příbuzná matky Bohunky, ani z Rogendorfu. Byla to už vdova po Petrovi ze Švamberka. Proto svatba v roce 1564 byla v Boru u Tachova, který patřil tenkrát Švamberku. Je zajímavé, že oba manželé tedy už byli letití. Nevěstě, ta se narodila v roce 1519, tak už bylo přes 40 let. A Janu Zlobkovi stáhlo na 60.
A přesto se jim podařilo téměř nemožné, že tedy se jim narodil další syn, a to byl Vilém z Lobkovic, mladší tedy syn Jana z Lobkovic. Po smrti Jana z Lobkovic v roce 1570 potom převzal panství jeho prvorozený syn Krištof z Lobkovic, můžeme se tady podívat, tohle to je mladý Vilém z Rožmberka, tenkrát, když... To je on, ano. Říkal jsem mu také Krištof Tlustý z Lobkovic. No. Ten šel vlastně ve šlepějích svého otce a také dosáhl významných dvorských úřadů za panování císaře Rudolfa II., u kterého sloužil už v době, kdy byl Rudolf pouhým arciknížetem. Ten potom... Když ten mladší syn Vilém dosáhl plnoletosti v roce 1589, tak převzal Tachovské panství a Bílínské panství. No a ten mladší Vilém, tak ten se stal pánem na Horšovském Týně. Zatímco Krištof z Lobkovic dosáhl vysokých dvorských úřadů, tak Vilém, ten se ve službě habsburským panovníkům příliš neprosadil. On se totiž přešel na protestantskou víru a uplatnil se v politice až začátkem 17. století, kdy už začaly ty náboženské spory mezi katolíky a protestanty a hlavně potom za stavovského povstání. Byl to on, který prý jako první chytil Jaroslava Bořitu z Martinic pod krkem a vyhazoval ho z oken Pražského hradu. A za to měl tedy se odsnout mezi těmi 27 pány, kteří skončili svůj život 21. června 1621 na Staroměstském náměstí. Ale protože ostatní Lobkovicové byli věrní služebníci panovníka, tak se za něj přimluvili. On sám vlastně jako první šel za vítězem bělohorské bitvy Maximiliánem Bavorským prosit o milost a vymlouval se na to, že je hloupej a že se nechal svést. On skutečně na rozdíl třeba od svého staršího bratra nikdy nestudoval, ani nepodnikl žádnou kavalířskou cestu, tak jako se na to mohl svést. I když potom v tom stavovském povstání za toho zimního krále Fridricha Falckého vykonával nejvyšší funkci v zemi, byl nejvyšším hofmistrem. No tak a nakonec mu tedy císař Ferdinand II. Ten trest změnil na doživotní žalář, který si odpikával na hradě z Byroze. Byl to takový fešácký kriminál, protože tam měl k dispozici sloužícího a dvě místnosti a v dopisech si stěžoval, že dostává málo jídla, i když mu tam vozili bečky vína a celé voly. Zemřel potom v roce 1626, ale přišel kompletně o celé panství, které mu bylo zkonfiskováno, a pak ho tedy zakoupil štýrský hrabě Maximilián Trautmannsdorf, ale to už je jiná kapitola. Trautmannsdorf je potom sídlili na Horšovském Týně až do roku 1945. Ještě pár slov k tomu řeknu. Já bych se teď pomalu dostal tedy k tomu, co vás asi bude zajímat nejvíce, a to byl ten průzkum hrobky Jana z Lobkovic.
Jan Zlobkovic zemřel 12. dubna roku 1570 na Pražském hradě. Bylo to v neděli, hodinu po půlnoci, týden po velikonočních svátcích. První pohřební obřady proběhly v Praze, kde se jich zúčastnili ti nejvyšší hodnostáři Českého království. Poté bylo tělo Jana Zlobkovy zbalzamováno a převezeno do Horšovského Týna. A tam se 14. května konaly slavné pohřební obřady, kterých se podle pamětní knihy města zúčastnilo na 700 lidí. A to jak z Horšovského Týna, tak i z toho sousedního panství Tachovského. O hudební doprovod se tam postaralo literární bratrstvo z Horšovského Týna a městem tedy procházel velký pohřební průvod, který obsahoval jednak všechny cechy ve městě, potom žáci místních škol, všichni zámečtí úředníci, samozřejmě tam byla přítomna i vdova s malým Vilémem Zlobkovic, tomu bylo tenkrát pouhé tři roky. Jeho starší nevlastní bratr Krištof se obřadu nemohl zúčastnit, poněvadž zrovna v té době byl na kavalířské cestě s tehdy ještě s arciknížetem Rudolfem a jeho bratrem Arnoštem po západní Evropě. Po těch pohřebních obřadech bylo tedy tělo Jana Zlobkovic uloženo do truhly a pochováno tedy v kryptě kostela svatého Petra a Pavla. Nad tou kryptou v místě před oltářem potom byl zřízen nádherný renesanční náhrobek. Ten náhrobek bohužel vzal za své při druhém ničivém požáru, který postihl Horšovský Týn v roce 1708, kdy se tenkrát zřítil tehdy ještě trámový strop lodi kostela svatého Petra a Pavla a úplně rozbil tedy ten náhrobek. No a uběhly dvě století a nikdo nevěděl tedy, kde to tělo Jana Zlobkovic leží. V roce 1911 došlo k předláždění dlažby tedy kostela svatého Petra a Pavla a při té příležitosti se otevřela ta krypta, ta hrobka a vstoupili do ní představitelé města a CK zemský konzervátor z Plzně a ti zjistili, že v té hrobce se nachází celkem 8 rakví a jedna velká cínová zdobená rakev. Ta měla obsahovat tělo Jana Zlobkovic. O tom, co v té hrobce viděli, tedy sepsali zprávu. Uběhlo dalších vlastně více než 100 let, a mezi tím tedy prošly Horšovským Týnem dvě světové války a bylo asi zapotřebí zjistit tedy, jak hrobka vypadá po těch 100 letech a zda tam opravdu Jan Zlobkovic pohřbený je. A tehdy tady inicioval tady místní badatel Zdeněk Procházka akci, kterou zaštítil spolek Naše historie. A byl tam v té hrobce proveden neinvazivní průzkum, který tedy měl zjistit,
v jakém stavu se hrobka nachází a zda tam skutečně je pochován Jan Zlobkovic. Ten průzkum probíhal od ledna vlastně do dubna letošního roku a tento spolek potom natočil z průzkumu krátký film a ten bych si dovolil vám teď pustit. Krále na dvoře Ferdinanda I. Zemřel v roce 1570. Neurčité zprávy o umístění jeho hrobky pocházejí z roku 1911. Badatelé ze spolku Naše historie se pokusí zjistit maximum o tom, kde a jak spočinul Jan IV. Popel z Lobkovic. Tedy o nějaký nedestruktivní výzkum neznámého podzemního objektu. Celé je to vyvoláno opravdu naprosto jednoduše. Máme tady historickou zprávu z roku 1911, která hovoří o tom, že tady v kostele je veliká hrobka. Dokonce tam máme i informace o tom, co je její náplní, ale chybí nám to nejzásadnější, to nejdůležitější. Víme, že do té hrobky 1911 lidé sestoupili, něco tam viděli a sestoupili do ní těsně předtím, než se dělala tato dlažba, ta, kterou tady dneska v kostele můžeme vidět. No a to nejdůležitější totiž přesná lokalizace tohoto svého podzemního objektu a informace o tom, jakým způsobem bylo to podzemí zajištěno, jak bylo znepřístupněno předtím, než se udělala ta nová dlažba, tak to nám chybí. Chybí toho nemálo. A nejsme tu poprvé. Minule jsme se sem vydali na začátku února, to jsme tu byli s vrtačkou. Ani minulá cesta ale nebyla první. Vrtačka totiž ověřovala výsledky georadaru. A protože máme tu informaci, že ten podzemní objekt je relativně mělko podlahou kostela, no tak existuje vždy nějaké reálné nebezpečí, že by se takovýhle podzemní objekt mohl negativním způsobem promítat na povrchu. Mohlo by tedy dojít k ohrožení majetku nebo nedej bože lidí, kteří se tady v kostele pohybují. Takže primárně celý ten průzkum není honba za senzací, jak říkal pan starosta, je to zkrátka dobře zjištění toho stavu, kde přesně a jestli se takový podzemí tady nachází, a pokud ano, tak v jakém je stavu, aby se případně tedy mohl provést nějaký zásah, který by mohl eliminovat, to teď budu ale strašný, myslím. Mohl eliminovat to nebezpečí pro jeho na povrchu. Na počátku bylo jak jinak slovo. Slovo zanesené ve zprávě o tom, že když tu v roce 1911 dělali novou podlahu, prozkoumali rozsáhlý podzemní prostor na rozhraní hlavní chrámové lodě a presbytáře kostela svatých Petra a Pavla. V kryptě by měl být pohřben Jan mladší Popel z Lobkovic, později Jan starší Popel z Lobkovic, podle ustáleného názvosloví Jan IV. Popel z Lobkovic. Ovšem stále jedná ta samá postava. Proto, aby jsme zjistili, jestli něco takového je, tak musíme vždycky realizovat průzkumný vrt. Ten jsme po dohodě s památkáři udělali, získali jsme povolení. V tom místě, kde jsme detekovali geofyzikálním přístrojem podzemní objekt, jsme tedy realizovali průzkumný vrt. No a už jsme se do něj i na začátku letošního roku, tuším, že někdy v únoru, podívali. Zjistili jsme, jak je ten objekt veliký, jak to tam vypadá, a to nám umožnilo, aby jsme celou tu průzkumnou sondu, protože dovnitř nikdo nevleze, máme tam tento průměr nějakých 3 cm, tak aby jsme celou tu průzkumnou sondu
upravili přesně na míru tady tohoto z toho objektu v Olšovské Mykině. No a dnes se tady scházíme tedy k té třetí poslední závěrečné té etapy toho výzkumu. A podíváme se tedy na všechny detaily. Podíváme se na to, jestli náhodou nemáme někde narušenou plevu. Podíváme se na to, jak to vypadá se spodní vodou, což bude velmi zajímavé, protože letos máme výjimečně mokrý deštivý jaro. Minulá návštěva byla o tom potvrdit existenci nutého prostoru, nahlédnout do něj, udělat si představu o jeho stavu a velikosti a navrhnout podobu sondy, která ho dnes prozkoumá podrobně. Pokusíme se proto nejen zjistit zjednodušeně řečeno, zda se část kostela nepropadne do podzemí, ale i rozluštit nápisy na rakvích a zjistit vše, co zjistit půjde. No a protože už jsme tam v tom únoru do té hrobky nakoukli, tak víme, že je tam taky velmi zajímavý obsah. To nejzajímavější pro Olšovský Týn, tedy i pro vás, je jedna cínová rakev, nebo lépe řečeno cínový sarkofág, výjimečně zdobený, takový, který snese srovnání se sarkofágy, v níž spočinulo tělo například císaře Rudolfa II. Na Pražském hradě, nebo Petra Voka z Rožmberka, kterého jehož hrobku a jehož sarkofág jsme zaujímali v klášteře ve Vyšším Brodě. Toto je podobně unikátní umělecké dílo, které dneska spatříme. S největší pravděpodobností, a teď řekl, že téměř hraničící s jistotou, řekneme, že je to místo odpočinku asi nejvýznamnějšího šlechtice své doby, jednoho z nejbohatších šlechticů 16. století, z hlediska západních Čech určitě nejbohatšího, Jana IV. Popela z Lobkovic. Jan IV. Popel z Lobkovic žil mezi lety 1510 a 1570 a mezi roky 1544 a 1555 byl hejtmanem německých lén. Pro naši historii je důležité, že roku 1549 se stal prezidentem České komory a v letech 1549 až 54 vykonával funkci nejvyššího komorníka. Do nejvyšší funkce svého života, nejvyššího půlkrabí, nastoupil roku 1554 a vykonával ji až do své smrti. O osobu šlechtice, který mimo jiné stál za stavbou zdejšího zámku, se nejprve zajímal Zdeněk Procházka. Už před několika rokem jsme třeba otevřeli hrobku v Klenčí, kde byl rod Flamingenů, kde je pochopený tedy ten známý lobikár. A když jsem vždycky nějakým způsobem navštívil a byla možnost se do té hrobky podívat, zajedno tedy i z toho hlediska, jak tady říká pan Šindelář, podívat se, jestli to v nějakým bezpečném stavu, jestli tam neteče do toho voda, jestli nepraskají klemby a podobně, tak i z toho hlediska, kdo tam vlastně teda v té hrobce je pohřbený, jak vypadá ta rakev, co tam je napsaný, protože jsem měl nějaký starší popisy, třeba tady k tomu Jan Zlobkovic jsem měl nějaký starší popis, tak mě zajímalo, do jaké míry tedy je to správně obsaný a co tam je napsáno a je to český nápis. Takže z toho hlediska jsem inicioval to, že by to stálo vlastně tu hrobku jako nějakým způsobem prozkoumat. Pro historii Olšovského Týna je důležité, že to byl Jan IV. Popel z Lobkovic, který získal panství do té doby v císařské zástavě do svého dědičného majetku a ukončil období zmatků a nepokojů. Může to znít jako vzdálená historie a je to vzdálená historie, ale ne pro všechny. Takhle Jan mladší z Lobkovic, takhle jeho dcera Helena, ta si vzala Jiřího z Valštejna, měli si na Bartolomě, to je Valštejnové. Jejich dcera jedna, která se tak si vzala Volohrata, a ty měli dceru Alžbětu, ta si vzala Nostice, to máme tadyhle, to byly Nosticové, a zase jedna dcera si vzala Silvataruku, a moje babička se jmenovala Silvataruka, a vzala si teda Mořice, Bílé Děrečka, Mořice, Zatímco pod námi je sarkofág z ostatky Jana IV. Popele z Lobkovic, společně s námi tu dnešní bádání sleduje pravnuk. Slovo prá je ovšem v tomto případě třeba říct 11krát. Jana IV. A Michala totiž dělí 13 generací. No tak určitě jsem o něm slyšel, protože to byla jedna z nejvýznamnějších osobností v naší rodině. S tím, že teda musím ještě podotknout, že on je můj
Boukovic, já jsem Boukovic, ale díky tomu, že měl dceru Helenu, která se vzala Jiřího Olštejna, měli spolu děti a naštěstí teda. A takže to je vlastně přes ženskou linii, čili já jsem vlastně jeho potomkem díky teda té ženské linii, což je vlastně legrační. A jinak jsem o něm samozřejmě věděl, že jak říkám, to je to určitě významná, jedna z významných postav pro naší rodiny. Vlevo od toho musí ještě nějaký nápis být, který jsme si měli přečíst. No, krásný. Tak takhle to přečte, teď už tomu věřím. Tak ale vidíme jenom těch 20 minut. Vždycky nám musíte na chvilku zastavit, ale jo, protože takhle neuvidíme nic. Takže takže máme rok 1570, což odpovídá tomu, co jsme potřebovali. To odpovídá roku úmrtí Jana IV. Pavla z Lobkovic. Máme to, že bylo v neděli. V neděli díle. A tak se po staletích dozvídáme, že investor stavby zámku Hošovský Týn, ale třeba i Schwarzenbergského paláce, dříve Lobkovického paláce na Hradčanském náměstí v Praze, zemřel v neděli po 2. hodině raní. Je to určitě svým způsobem zavazující a já asi, jak jsem starší, tak víc přemýšlím jakoby o těch třeba pocitech, nadějích, zklamáních, radostech, které ty lidi měli. Což nakonec ale může dokoliv. Takže je tam myslím ta složka jakoby, toho závazku, ale současně nějakého pokusu se vcítit do toho, jak se ty lidi žili, což myslím, že je velice také věc jednou. Pokud jde o stav podzemí jako takového, pro Horšovsko-Týnské budíš dobrou zprávou, že se nic nehroutí a vše je v nejlepším pořádku, tedy v rámci možností. Byl jsem překvapený tím, že ty dřevěné rakové jsou tam zachované v tak dobrém stavu vlastně. Ještě i s tím malováním, především, že nejsou schnílí, když to prostředí se tam můžeme představit, že je docela vlhký, i když teda tam žádná voda není. To jsem překvapil na druhé straně, že ta rakev toho Jana z Lobkovic je napadená dost tím morem a je dost jako zničená. Když jsme byli v těch Ubižovicích, třeba ten Jan Jiří, který má rakev tedy vlastně měděnou, pomalovanou, tak ta byla v daleko jako lepším stavu. A jinak jsem teda vlastně rád, že jsem si jako udělal na to nějaký konkrétní představu, protože ten poslední zápis, který byl z toho roku 1911, tak byl takový povšechnej a že jsme byli teda schopni se vlastně o ty roky podívat a do budoucna ji můžeme srovnávat s dalších rovek a s popisem dalších rakví, takže to bylo možná dotvořenat ještě nadále. Dozvěděl jsem se věcí spoustu určitě a bylo to fascinující. To je jako úžasná věc pro mě, ale i obecně z hlediska historie a znalostí. Je to prostě myslím jako hrozně zásluhná aktivita. Ostatky jednoho z nejvýznamnějších politiků prvního habsburského císaře na našem trůnu tedy můžeme nechat dál odpočívat v pokoji. Jak dlouho se sem nikdo nepodívá? Dalších 112 let? No krásně. No pěkně. Jinak se nám podařilo vlastně rozlušit celý ten česky psaný nápis, který zní přibližně tak, že v neděli hodinu po půlnoci po svátku velikonočním zemřel jest pan Jan z Lobkovic, nejvyšší purkrabí český. Takže opravdu ten nápis tam byl docela pěkně zachovaný. Ty dřevěné rakve pravděpodobně pocházely z doby barokní,
soudili jsme tak podle jejich výmalby, zdobení. Doufali jsme, že bychom tam třeba mohli objevit ten pohřeb Bohunky z Rožmberka, ale bohužel to se z té sondy poznat nedá. Na tom sarkofágu ležela ještě jedna rakev, ale ta byla menší a vypadalo to, tedy, že to byl spíše dětský pohřeb. Ale myslím si, že ten průzkum splnil svůj účel a jsme zase o něco chytřejší. To já vám děkuji za to, že jste to tady vydrželi se mnou a teď už děkuji. Je na řadě jenom Šárka.